Hned na začátku vám předvedu takový fenomén, který je spíše znám z literární teorie a narratologie, totiž zklamané očekávání. Takže abyste nečekali něco jiného, přednáška je poměrně dlouhá, je poměrně spletitá a není ani moc o architektuře. No, tak to je takový první obrys té živé formy přednášky a místo projekcí, které by jenom zotročovaly vaši imaginaci, tak ve spolupráci s kolegyní Muchovou jsme připravili takový dovětek hudební, kdy jsem vybral 7 významných skladeb z dějin rockové hudby a všechny mají jako téma buď dům nebo pokoj. Kdo by čekal z českých luhů od Jiřího Ševinga Hloubý dům, tak se nedočká. Ale zvolil jsem příznačnější skladbu od Ševinga. Znáš ten dům? To je vlastně architektonická otázka, že jo? Tak ale přeci jen k té komplikované přednášce. Původně jsem, ten název byl Explozivní potenciál živých forem Henri Fossiona. Ale protože jsem si řekl, že by to mohlo někoho odradit, tak jsme zvolili tedy neutrálnější termín. Ale uvidíte, že to není nahodilé a ta exploze tam skutečně hraje důležitou roli. Tak začnu tedy. Uto je dílko francouzského historika umění. On teoretik je vlastně jenom v této práci. Jo. Henri Fossiona Levy de Forms z roku 1934 bylo poměrně záhy po 2 letech přeloženo poprvé do cizího jazyka, a to češtiny. Dánský překlad se zachoval pouze v rukopisu a knižně nevyšel. Anglický překlad od žáka Fossionova, protože Fossion dožíval ve Spojených státech, George Cablera, vyšel až v roce 1956. Takže my jsme pro českou kulturní obec a Sdružení výtvarných umělců MÁNES, tedy proč tato kulturní obec reagovala tak prozíravě a předjímavě, bychom mohli zřejmě sledovat spolu s rezonancí výtvarných avantgard v našem prostředí i s původní domácí tvorbou. Ten překlad, který vyšel v roce 1936 jako Život tvarů, všimněte si ten posun od formy k tvaru, který je zavádějící. V té době, v dobovém kontextu, si musíme uvědomit, že v Čechách měla silný vliv takzvaná tvarová psychologie, gestalt psychologie. Ovšem, gestalt se překládal do češtiny jako útvar, ne tvar. Ale František Ratina, který byl zástupce Lipské školy gestalt psychologie, tak vydal tedy úvod do tvarové psychologie, ale to by mi trošku odvedlo ten tvar a forma. Všimněme si, když řekneme abstraktní forma, tak nás to netahá za uši. Když řekneme abstraktní tvar, tak můžeme trošku zaváhat. No, takže forma a tvar není úplně totéž. U Fossiona jde o formy, anglický překlad používá taky formu. Věra Urbanová, která špatně přeložila tu Fossionovu knihu, tak to nazvala Život tvarů. S takovou vzácnou negativní intuicí ty nejdůležitější místa a pojmy tak potlačila, že z toho vůbec, z toho českého překladu nevystoupí, jak by měli. No, to dojdu k tomu. V této souvislosti s tou rezonancí v Čechách, v českém prostředí, zmíním jen úplně poslední větu Fossionovy knihy. Cituji, neboť v rámci tohoto velkého imaginárního světa forem, imaginární je důležité, jako výtvor lidské imaginace. Stojí na jedné straně umělec a na straně druhé forma sama. A tak jako umělec naplňuje svou funkci geometra a mechanika,
fyzika a chemika, psychologa a historika, tak také forma, vedená hrou a vzájemnou hrou, metamorfóz, postupuje vždy vpřed k vlastní nutnosti, ke své vlastní svobodě. Konec citátu. Nám tedy, co jsme tady a mně jako autora, jde ale aktuálně o překvapivě novátorské a z kontextu své doby se vymykající pojetí Jány Fosiona, které rozhodně nelze odbýt jen konstatováním o použití biologické či vitalistické metafory života forem, nebo ho zařadit do již početného tábora formalistů, navazujících na Kanta a následně třeba na Bosanqueta, Clive Bella, Rogera Freye a další. Ta vitalistická metafora zase ve 20. letech v Čechách rezonovala. Německý psychologizující filozof Driesch zavedl kategorii entelechie. I Bergson a v Čechách promptně vyšel Vývoj tvořivý, tak používá ten Elan Vital, Vývoj tvořivý jako koncept. A Fosion, světe div se, na Bergsonovy přednášky chodil. Například s T.S. Eliotem taky. Takže slavný začátek Eliotovy pustiny, duben, odbočil bych příliš. Tak je taky poznamenán tou vitalistickou metaforou, ovšem která na Fosiona neplatí. Fosionovo pojetí formy totiž neprezentuje tento pojem jako nadčasový, neměnný, ideální a statický útvar, je třeba trochu jako platonské ideje, ale chápe formu v její dynamice, což jinak řečeno znamená v její časové podstatě. A to nejen jako historický fenomén, ale jako něco, co je inherentně časové, a tedy proměnlivé, i zdánlivě paradoxně trvající. Tohle může vám trošku zaskřípat. Proměnlivé, trvající. Nejbližší příklad takového fenoménu máte všichni nejvíc po ruce. Totiž koncept já osobnosti, osobní integrity. Já je identické, řekněme, samo se sebou. Pořád jsme tady všichni individuality, ale nikdo nepopře, že se měníme. Takže to je nejtěsnější případ takového fenoménu, který je nakonec ovládán tím, čemu Arthur North Whitehead knize Věda a moderní svět říká vzletně, dva principy vládnou univerzu. Princip stálosti a princip změny. A na straně druhé, čínská kniha proměn, 5000 let stará, říká, jediné, co se ve světě nemění, je změna sama. No, tak Fosion říká, cituji, nikdo nesmíme myslet formy v jejich různých stavech, prostě jako vznášející se v nějaké oddělené abstraktní sféře nad zemí i nad člověkem. Formy se prolínají s životem, z něhož pocházejí, převádějí do prostoru jisté pohyby mysli. Tady ta svázanost s těmi pohyby mysli, kterou můžeme rozšířit i třeba na kolektivní vědomí, na společnost, na sdílené mémy například, tak to uvidíme dále a je to zásadní formy jako pohyby mysli. V této expresi Fosionových názorů je zahrnuto jeho chápání dějin umění, pojetí uměleckého díla, estetické formy, estetického objektu. Fosion kritizuje pojetí dějin umění, které se snaží vysvětlit vývoj uměleckých forem výhradně vlivem vnějších kontextuálních faktorů, jako je například známá trojice Dobarasa prostředí Ipolita Téna, který rovněž u nás měl velký vliv. Pelikán v roce 25 přeložil jeho filozofii umění
přeložili stejně špatně jako ten Bergsonův vývoj tvořivý, bohužel. Tak z té francouzštiny ta první polovina trpěla. A může vás to zavést a odradit. To Fossillonovo dílo teď je volně v originále ke stažení na internetu, například. Tak Hippolyta Athéna, čímž ovšem vliv vnížku nepopírá a zahrnuje ho do své teorie. Umělecké dílo je tedy narubukovatelné na soubor podmínek jeho vzniku. Můžeme tedy oprávněně říci, že jde o emergentní entitu. To znamená, která se náhle vynoří. A vyniká se proto struktuře očekávání. Právě neočekávanost, exploze v Lotmanově smyslu, k němuž se dostanu, trhlina v plynutí, je charakteristikou vstupu nové formy do stávající říše forem. To ukážeme dále. Fossillona tak můžeme právem zpětně retroaktivně označit za nového formalistu ve smyslu analýzy a odkazu Caroline Levinové. Cituji z její práce, teď už právě ovšem nevím. Jo, ano, je to z její práce, volně přeložím, formy, celky, rytmus, hierarchie, síť. Vyšla v Princetonu v roce 2015, tedy poměrně recentní záležitost. Cituji Levinové. Derrida zde, a míní těm Derridovou práci diseminace, i jinde ukazuje, že nemůže existovat žádná přináležitost, žádné uvnitř, bez konstitutivního vnějšku. Řada badatelů pokračuje ve zkoumání konstitutivního vně, vítají odpor vůči uvězňujícím politickým restrikcím a hranicím, včetně národních států, domovních zdí, vězeňských cel a spoutaných subjektů. Navzdory všem rozdílům souhlasí badatelé s tím, že možnost práva či emancipace spočívá v odmítnutí moci zahrnujících, zadržujících celků, ať už dekonstrukcí opozice vnitřku a vnějšku, nebo odporu vůči omezením či jejich prolamováním. Dnešní oceňované literární texty nejsou dobře vypracovanými jednotami, ale jsou to texty, které zavádějí diskontinuity a narušování, aby vzdorovaly zahrnujícím formám. Dokonce i Susan Wolfson, zřejmě nejvlivnější z nových formalistů, tvrdí, že romantičtí básníci záměrně zpochybňovali a rozlamovali organickou formu a odmítali mýtickou celkovost ve prospěch puklin, diskontinuit a disonancí. Nový formalista tedy opakuje starý formalistický předpoklad, že celky tu jsou proto, aby zahrnovaly, ale současně prodlužuje dekonstruktivistickou tradici oslavy rezistence a prolamování. Konec citátu. Zdůrazníme dva faktory, kterým se stejného akcentu dostává i u Fossillona, podstatně dříve tedy. Konstitutivní vnějšek, přesněji spolukonstitutivní s vnitřkem, a prolamování, ať už normy, kontinuálního plynutí a vývoje kulturních dimenzí či strat, nebo chronologického časování. Ač Fossillon zdůrazňuje vnitřní puzení forem ke změně a vývoji v dobové opozici vůči externímu determinismu představitelů francouzské sociologické estetiky konce 19. století, zejména ten už zmíněný Anne-Ken Gio, neopomíná zahrnout do svého výkladu i vnější faktory. Cituji, pořád je to život forem. Každý řád jednání se řídí svým vlastním impulzem, určeným vnitřními naléhavostmi a je zpomalován nebo zrychlován vnějšími kontakty. Nejenže jsou tyto impulzy vzájemně nepodobné, ale žádný z nich není uniformní. Dějiny umění předvádějí simultánně v jednom a témže okamžiku přežitky a anticipace,
pomalé, opožděné formy, které jsou současné s formami odvážnými a rychlými. Konec citátu. Mohlo by se zdát, že vy v vnějšku se v tomto výměru omezuje pouze na ovlivnění rychlosti realizace impulzu, nikoli již směřování nebo případné modifikace, ale musíme vzít v úvahu Fossillonovo pojetí okamžiku a události v dějinách umění, života forem, které tvoří průsečíky různých řádů jednání, a tedy koincidence rytmu. V takovém případě je pak vliv vnějších kontaktů na výsledný akord významnější. Druhou indicí k obsažení konstitutivního vnějšku ve Fossillonově textu je jím zavedená dvojice typů prostoru. To je, myslím, zásadní vhled, který primárně demonstruje na ornamentu, a pak ho rozšiřuje na skulpturu a na architekturu. A sice prostor prostředí, espace milieu, a prostor hranice, espace limit. V dynamické syntéze celkového objemu, v citovaném případě skulptury, cituji, konečně je modelace interpretována jako skutečný život povrchu, pak různé plochy, které ji tvoří, nejsou pouhým pláštěm přehozeným přes nicotu, ale mnohem spíše bodem, v němž se v úvozovkách vnitřní hmota stýká s prostorem. Shrňme si. Osy nám objasňují pohyby sochy, profily mnohost obrysů, proporce vztahy částí a modelace topografie světa. Ale žádný z těchto prvků, vzatých jednotlivě nebo v kombinaci, nemůže nikdy nahradit úplný objem, a pouze pokud si tuto myšlenku vštípíme, budeme schopni určit různé aspekty prostoru a formy sochy. Rád bych se pokusil o takový pořád Fossillon. A tady možná bych udělal takovou aktuální odbočku. Ještě stále trvá výstava Emil Fila Surrealismus. A tam je několik malých soch od Fily a uplatníte-li na ně čtyři Fossillonova kritéria, tak můžete dojít k tomu, že byl možná lepší sochař než malíř. No. Ale to je samozřejmě věc individuálních preferencí. Vrátím se k Fossillonovi. Rád bych se pokusil o takové učení tím, že rozlišíme prostor hranice a prostor prostředí. V prvním případě prostor více či méně zatěžuje formu a přísně omezuje její expanzi. Přičemž současně forma tlačí proti prostoru jako dlaň ruky proti stolu nebo tabuli skla. V druhém případě prostor milie. V druhém případě se prostor volně poddává expanzi objemů, které již neumezuje. Ty se rozprostírají do prostoru stejně, jako to činí formy života. Konec citátu. Povšimněte si jednoho z mála míst ve Fossillonově textu, kdy uvažuje explicitně, podotýkám, diváka a jeho recepční akty. Není proto náhoda, že v tomto případě, tedy rozlišení prostoru hranice a prostoru prostředí, najdeme předchůdce v táboře psychologizující estetiky, konkrétně v teorii v cítění Theodora Lipse. Ten ve studii empatie a estetická libost, empatie a v cítění je ekvivalentní, sumarizuje svou dvousázkovou estetiku, estetik z roku 1903 a 6, cituji, objekt, který má uchopit, nebo který stimuluje moji schopnost uchopovat, je vždy sám o sobě výhradní tím, čím je. Nicméně pro mne neexistuje jako to, co je, tedy jako něco úplného a celistvého o sobě, aniž by byl pojímán jistým způsobem. Je to detaily procházející průzkum vnitřního oka, syntetizující do výrazného celku. Tento proběh a syntéza, jakmile se stanou součástí objektu, neurčují ho od té chvíle navždy,
Pokud bych mohl nyní odstranit tuto aperceptivní aktivitu, aktivitu expanze a limitace vnitřní vize, a zaměřil ji na jiné objekty, předcházející objekt by zůstal mezi tím celý a úplný a o sobě. Aby objekt zůstal právě tímto objektem, tato aktivita expanze a limitace musí být kontinuální a nepřetržitá. Konec citátu. Uvedená paralela aktivita expanze a limitace s prostorem prostředí a s prostorem hranicí dodává jednu z příčin dynamiky forem, jak u Fossiona, tak i v případě estetického objektu jako mentálního konstruktu u Lipse. Je proto na čase obrátit pozornost ke klíčovému pojmu Fossionova díla. Tím je samo sebou tušíte pojem formy. A porovnat ho s dalšími antistatickými, to zní jako antistatická utěrka, že jo? Ale tady je to míněno, že jsou to systémy filozofické v tomto případě, které brojí proti statičnosti a které můžeme zařadit do znovu se trochu dostávající do módy procesuální filozofie. Tedy s antistatickými pojetími u Whiteheada a Deweyho. Proč právě tito dva filozofové? Přes odlišnou slovníkovou kategorizaci, Whitehead jako filozof procesu a otec zakladatel filozofie procesu, s lehkým připomenutím Herakleita samo sebou, či otec organismické filozofie, Dewey na straně druhé jako jeden z otců zakladatelů amerického pragmatismu, oba sdílejí jako předmět zásadních analýz jeden z klíčových pojmů veškerých dějin filozofie. Zkušenost. Zážitek. Lidské zakoušení forem pak tvoří spojnici mezi nimi a Fossionem. Vděčí-li Fossion nějakému filozofovi za mírně řešeno inspiraci, pak je to nesporně Arne Bergson, tady to už jsem zmiňoval, jehož přednášky v letech 10. a 20. 20. století navštěvoval spolu třeba, jak jsem zmínil, s T.S. Eliotem či Gabrielem Marcelem, což byl existencialistický tomista vlastně, fenomenologicky orientovaný. V koncizním shrnutí Joa Deleuze se Bergson snažil ustavit filozofii jako přesnou disciplínu, ne přísnou. To chtěl Husserl. A když umíral, tak řekl, že to byl jen sen. Tak se to nepovedlo. No. Bergsonovi upřímně řečeno taky úplně. Jako přesnou disciplínu metodou intuice. Rozlišil proto tři druhy aktů, jež určují pravidla metody intuice. Nastavování a vytváření problémů, odhalování skutečných diferencí v povaze těch problémů, a to znamená, jak Bergson rozlišuje rozdíl v druhu a rozdíl v stupni. Relevantní je pouze rozdíl v druhu. A aprehenze reálného času. To je z Deleuzova bergsonismu, vyšel již v českém překladu. Pro všechny tyto akty najdeme odpovídající úvahy i u Fossiona. Příklady si tedy nechám na jindy. Zde zdůrazníme uchopování reálného času života pro forem právě v komparaci s výše zmíněnými filozofy. Fossion s lehkou ozvěnou kinematografického mechanismu myšlení ze závěru Bergsonova vývoje tvořivého uvádí, cituji zase život forem, tento, to je, podotýkám, izochronický koncept času, má tendenci tvarovat lidský život do oddělených segmentů a propůjčovat jim aktivní účinnou hodnotu. Ale hluboko uvnitř nás samých víme, že čas je stávání. S různou mírou úspěšnosti tedy přepracováváme náš monumentální koncept času do onoho fluidního času,
neboli času jehož trvání má plastickou kvalitu. Konec citátu. Právě takové chápání času pak umožňuje Fosilonovi formulovat jeho pojetí formy a následně okamžik vstupu a vzniku nových forem ve vývoji umění. O formě proto může říci, že, cituji, život je forma a forma je modalita života. Vztahy, které váží formy k sobě v přírodě, nemohou být čistě náhodné, a to, čemu říkáme přirozený život, je v podstatě vztah mezi formami. Tak neúprostný, že bez něj by přirozený život nemohl existovat. Totéž platí pro umění. Formální vztahy uvnitř uměleckého díla a mezi různými uměleckými díly vytvářejí řád a metaforu pro celý vesmír. Konec citátu. Tady vidíte, že se rozmáhl Fosilon až ke kosmologii. Tady bych mohl promluvit o hypotézách o vzniku života díky jílovitým zeminám, které umožňovaly stlačit aminokyseliny do takového objemu, že nutně vznikla forma bílkovin, ale to jsem si teď vymyslel, to bych tím nerozšiřoval. Uvidíme, nakolik je pojem vztahu v souvislosti s formou důležitý i pro Dewyho, spolu s jistým náběhem k intertextualitě, která je dále implikována i ve Fosilonově traktování okamžiku a události jako specifických pojmů, které definuje a které tvoří jako dokonce snad těžiště jeho dobu předstihujících vhledů. Doplňme ale ještě další rozvinutí myšlenek z první kapitoly Svět forem toho života tvaru, tak první kapitola je Svět forem. Poslední čtvrtá je Život forem v čase. A to je ze světa forem. Neboť forma je obklopena jistou aurou, vidíte toho Benjamina, třeba, že je naším nejpřísnějším vymezením prostoru, naznačuje nám současně existenci jiných forem. Rozšiřuje se a prolíná našimi sny a představami, chápeme ji jako jakýsi druh štěrbiny, již mohou zástupy obrazů, aspirujících na zrození, vstupovat do jisté neurčité říše. Říše, která není ani fyzicky rozlehlá, ani není říší čisté myšlenky. Konec citátu. Analogii zmíněné říše bychom mohli hledat, jak jsem tedy učinil, směrem ke světu 3 Karla Poppera, významný filozof vědy, v pluralistickém univerzu pozdního Williama Jamese, v morfickém poli Ruperta Sheldrakea, to je pochybná teorie morfického pole, kterou Sheldrake, jehož práce u nás vyšla v českém překladu pod nepochopitelným názvem Tao přírody, nemá s taoismem vůbec nic společného. Navíc je to špatně, protože sinologové, před sinology nesmíte říct Tao, musíte říct Dao. Když řeknete Tao, tak jste za hlupáka. No, tak změnili, ale to Dao je taky špatně, jak od kolegyně Lomové synoložky vím, na to jsem sám nepřišel. Tady jsem pro to morfické pole, kdy ho Sheldrake dokládá tak, že jakmile na svět přijde nová forma, a on mluví o krystalech chemických loučenin, když se obtížně utváří ten krystal, ale když vznikne, tak ve všech ostatních laboratořích na světě, i třeba na oběžné dráze kolem Země, už se ta krystalizace daří lépe. No. A vysvětluje to rozvibrováním morfického pole, to si vymyslel, no, morfické pole. No. Ale my určitou analogii s životem forem můžeme najít. Já jsem tady chtěl ještě promluvit o nejcitlivější výbušnině
kterou současná chemie zná, azidoazid, azid, který se nedaří krystalizovat stále, protože když se to podaří, tak hned exploduje. No. I když ho Němci teda měli podchlazen na minus 193 stupňů, v temnu, odstíněné jakékoliv záření, připomeneme si Čapku v Krakatyč, že jo? Tak jim stejně bouchnul dřív, než stačili jakkoliv změřit jeho vlastnosti. No. Takže tamto morfické pole nefunguje teda. No. Či v teorii jménu Susan Blackmoreové. Ale, jak uvidíme, také a těsněji u Whiteheada. Povšimněme si oné zmíněné aury a také zpětného potvrzení přítomnosti vnějšku v samém jádru vnitřního sledované výše. Značnou příbuznost pojetí formy nacházíme v poslední monografické práci Alfreda North Whiteheada Modes of Thought, mody myšlení z roku 1938. Cituji, každá forma ve své nejvnitřnější podstatě odkazuje k nějakému druhu realizace. Čísla jako 5 nebo 6, Whitehead byl primárně matematik a napsali s Bertrandem Russellem třísvazkové principy a matematika. A když to dopsali, tak Kurt Gödel přišel se svou větou a zjistili, že tedy to nesedí, ten jejich třísvazkový opus. No. Od té doby se Whitehead věnoval filozofii. Na matematiku zanevřel. No. Je to podobný postup jako u Husserla. Husserlova první práce byla filozofie aritmetiky a Frege na to napsal takovou recenzi, že už se pak Husserl věnoval jenom filozofii. No. Nic proti matematice. No. Čísla jako 5 nebo 6 odkazují ke konceptům věcí, které je mohou exemplifikovat. Formy tedy explicitně odkazují mimo sebe sami. Říše forem je říší potenciality a sám pojem potencialita má vnější význam. Odkazuje k životu a pohybu. Odkazuje k zahrnování a vylučování. Mili je limit. Odkazuje k naději, strachu a záměru. Řečeno obecněji, odkazuje k žádostivosti. A petition používá. Odkazuje k vývoji aktuality, která realizuje formu a přesto je více než forma. Odkazuje k minulosti, přítomnosti a budoucnosti. Konec citátu. Tady odbočím k jinému Whiteheadovu dílu, ta žádostivost, petition, kde to má v procesu a realitě, že na vyšších úrovních komplexnosti jí říkáme vize. A to už nám i s architektonickou formou, s formou, která je lidským výtvorem, rezonuje ještě více, než žádostivost pochopitelně spíš implikuje nějaké nižší pudy. Třeba, jo, tak, aby jsme měli na paměti, že vizi. Whitehead zde shledává stejné faktory jako Fossion, zdůrazňuje inherentní potenciál každé formy pro budoucnost i pro změnu aktuality. Souvislost formy a života a opět inherentní přesah vnitřku do vnějšku. A naopak. Další akcent, tentokrát na vztahy jako takové, najdeme u Johna Deweyho, jehož Art as Experience, tedy umění jako zkušenost, vyšel v témže roce jako život forem. Ale na druhé straně Atlantiku. Cituji, tedy z Art as Experience. Forma byla definována na základě vztahů a estetická forma jako úplnost vztahů v daném médiu. Ale vztah je víceznačné slovo. Ve filozofickém diskurzu se užívá k označení spojení situovaném v myšlení. Označuje tak něco nepřímého,
něco čistě intelektuálního, dokonce logického. Ale vztah ve svém idiomatickém užití označuje něco přímého a aktivního, něco dynamického a energetického. Zaměřuje pozornost na způsob, kterým věci působí na sebe navzájem, jejich srážky a sjednocování, na způsob, čímž naplňují a zklamávají, vyzdvihují a potlačují, vybuzují a tlumí jedna druhou. Konec citátu. Dewey rozbor se týká, zdá se, jak formy jako takové, její vnitřní dynamiky, připomněme prostor hranici, tak vztahu k jiným formám a v posvědku k životu a univerzu. Právě tento typ vztahu, inherentní a zároveň sebe přesahující dynamika formy, její potenciálita, nás přivádí k poslední části příspěvku, k tomu explozivnímu potenciálu výtvarné formy. Připomeňme výše uvedený rys nových formalistů, průlom, tu rupturu, rupture, a plastickou kvalitu trvání, jimž Fossillon charakterizuje zvolenou perspektivu pohledu na anizotropický koncept času. Takový spor kosmologů je, zda je vesmír izotropický nebo anizotropický. No? A dříve se argumentovalo tím, že homogenita reliktního záření, které má teplotu 4 stupně Kelvina, je právě homogenní, takže dosvědčuje izotropičnost vesmíru, ale ukázalo se, že homogenní není. Takže zase teď je anizotropní vesmír. No. Kdo ví. Vymezuje v závěru svého dílka zdrobněné, protože je to tenká malá knížička, ne dopadem a významem. To je naopak velké dílo. Dva zásadní časové koncepty, moment a událost. Jinak moment, vás musím upozornit, že historicky v Anglii byla časová míra, která trvá kolem 90 vteřin. No, tak to není, nebyl ten dnešní moment. No. Ale Fossillon už je 20. století, tak to ani třeba nevěděl. No. Tak ptá se, co je přesně moment? Již jsem ukázal, říká Fossillon, že historický čas je sekvenční, ale že nejde o čistou následnost. Moment není jednoduše jakýkoliv bod na časové linii. Je to spíše uzel, protuberance. Ani není pouhým součtem minulosti, ale naopak průsečíkem několika forem přítomnosti. Existuje nicméně nějaký nutný akord mezi momentem prostředí a momentem života? Ptá se. Snad inherentním rysem uměleckého díla je polapit, reprezentovat a do jisté míry vyprovokovat takový akord. Konec citátu. Uvidíme, co se dostává do souzvuku u Fossillona. Pro porovnání s následně Zoltmanovou koncepcí zdůrazněme uzel a akord několika vrstev kultury. S takto vymezeným pojmem moment může následně Fossillon srovnat moment umění s momentem vkusu, což nám na pozadí českého strukturalismu snadno evokuje svár estetické normy a uměleckého díla. Teď ale už cituji zase z Fossillona. Uvažujeme-li o skutečnosti, že moment umění není nutně momentem vkusu, pak můžeme lehce uznat, že historie vkusu věrně odráží sociologické okolnosti. Vkus může určovat sekundární rysy jistých uměleckých děl, jejich tón, vzhled, jejich vnější pravidla. A jistá díla určují vkus a hluboce ho poznamenávají.
Tato schoda s momentem, nebo lépe vytvoření momentu, je vždy něco bezprostředního a spontánního. Je někdy tedy něco bezprostředního a spontánního, jindy je ta změna plíživá a nevystupovatelná. Je zde pokušení uzavřít, že v prvním případě umělecké dílo náhle a s velkou silou vyhlašuje nutnou skutečnost, která se dlouho a chabými základními pohyby sama hledala, a že v druhém případě dílo samo překoná svou vlastní skutečnost a předběhne moment vkusu. Ale v obou případech, v samém okamžiku svého vzniku, je umělecké dílo jevem přerivu. Není to otázka klidného zásahu do chronologie, ale jediného okamžiku momentu překypění. Konec citátu. Pro srovnání a další doklad o tom, jak Fossillon předstihl svou dobu a tehdejší stav dějepisu umění, uvedeme do hry estonského semiotika umění Jurie Lotmana a jeho poslední práci Kultura exploze z roku 1992, následně zemřel. Ale předznamenání myšlenky průsečíku, uzlu, akordu, přerivu a neočekávanosti najdeme už v jeho, tedy Lotmanově, klasické práci Struktura uměleckého textu. V kapitolce, je úplně krátká, Šum a umělecká informace. Cituji tedy z Lotmana, ze Struktury uměleckého textu, vyšla slovensky a v anglickém překlade následně. Umělecký text se řídí následujícím zákonem. Čím větší počet pravidelných opakujících se sérií se protíná v daném strukturním bodě, tím jedinečněji se text jeví. Konec citátu. Na obecnější úrovni propracovává toto v pojetí v uvedené poslední práci, kde mimo Kultura exploze, kdo mimo jiné souzní s již opakovaně naznačeným vztahem vnitřku a vnějšku, ale i vývoje vkusu a vývoje umění. Cituji z Lotmana z Kultura exploze, vyšla v českém překladu tedy 2013. Postup přece uskutečňuje dvojím způsobem. Naše smyslové orgány reagují na nevelké dávky vzruchů, které se na úrovni vědomí vnímají jako svého druhu nepřetržitý pohyb. V tomto smyslu je nepřerušenost představitelná. Jejím protikladem je nepředvídatelnost, změna, která se realizuje jako exploze. Nepřetržité a explozivní procesy, které se jeví jako antiteze, existují přitom pouze ve vztahu k sobě navzájem. Konec citátu. Nepředvídatelnost, přeriv, moment, rozvíjí Fossillon v konceptu události. K pojmu moment bychom měli doplnit pojem události. Událost doplňuje a koriguje okamžik. Co je ve skutečnosti událost? Je to, jak jsem mi řekl, Fossillon, účinná náhlost, neočekávanost. Tady in briskery efficace, pardon my French. Jo. Věra Beranová, Urbanová, překladatelka, to přeložila jako účinná prudkost. No. Vyberte si, účinná prudkost. No. Přijde mi, že výstižnější je právě ta neočekávanost, která působí. No, taky můžeme mít neočekávanost, která nepůsobí. Tak to in briskery efficace. Tato náhlost může být relativní nebo absolutní, může být spojením nebo kontrastem dvou nestejných vývojů, nebo pouhou změnou v rámci jednoho z nich. Forma může nabít nový a revoluční charakter, aniž by sama o sobě byla událostí. Může tento charakter nabít díky prostému transportu z rychle se vyvíjejícího prostředí do pomalu se vyvíjejícího, nebo naopak. K tomu už
Dodejme rezonující Otmanův náhled. Citát z Kultura expoze. Kultura jako složitý celek se skládá z vrstev o různé vývojové rychlosti. Takže na jakémkoliv synchronním řezu je patrná současná přítomnost jejich různých stadií. Expoze v jedných vrstvách mohou být spojeny se sukcesivním vývojem v druhých. Prolínání různě organizovaných struktur je zdrojem dynamiky. Umělecký text, který si pro auditorium uchovává aktivitu, je vlastně dynamický systém. Konec citátu. Zapamatujeme si návod, že prolínání různě organizovaných struktur je zdrojem dynamiky i pro nižší úroveň obecnosti, v tomto závěrečném případě pro díla architektury, včetně polární organizovatelnosti vnější, vnitřní, minulé, budoucí, prostředí, hranice. Fosion z pohledu života forem v prostoru vyzvedá architekturu, blížíme už se ke konci, na nejvyšší místo. Cituji. A nejhlubší originalita architektury jako takové spočívá zřejmě ve vnitřní hmotě. Tím, že architektura propůjčuje určitou formu absolutně prázdnému prostoru, vytváří svůj vlastní vesmír. Vnější objemy a jejich profily nepochybně vkládají nový a výhradně lidský prvek do horizontu přirozených forem, do které i nejpečlivěji vypočítané harmonie vždy přidávají něco neočekávaného. A když si připomíneme to pojetí okamžiku a události. Ale zamyslíme-li si, zjistíme, že největším zázrakem, že všech je způsob, jakým architektura pojímá a převrací prostor. Já už jsem ztratila nervisky prášky. Jo, musím tak. Převrací prostor. Tady mám odkaz na Husserlovu dvojici vnitřní nější horizont, ale to vypustím. Lidský pohyb, zpátky k Fosionovi. Lidský pohyb a jednání jsou vnější vůči čemukoliv. Člověk je vždy vně a aby pronikl za povrchy, musí je prolomit. Unikátní postavení architektury mezi všemi uměleckými druhy, ať už se zabývá obytnými budovami, chrámy nebo loďmi. Tady je zajímavé, že lodě patří podle Fosiona do architektury. No. Není v tom obklopit nebo jaksi zajistit pohodlné prázdno, ale ve vytváření vnitřního světa, který vymezuje prostor podle zákonitostí geometrie, mechaniky a optiky, které jsou sice implicitní v přírodním řádu, ale k nímž příroda sama nic nepřidává. Konec citátu. I v tomto výměru je implikován v úvodu zmíněný pohyb forem, jejich vnitřní dynamika, a tedy i pohyb člověka skrze umění k expanzi horizontu možných zkušeností, pohyb ke svobodě jako centrální poselství Fosionova dílka. A to je všechno. Děkuji za pozornost. Musím vzít medicínu na Prahe, tak si v klidu rozmyslete. A samozřejmě nechci nikoho vyvolávat, ale očekával bych od kolegy Otroubka, že bude mít dotaz. Kolegu se hlásil. Že jo, vy jste se no, vidíte, no. Mě zajímalo, že je mezi tím konceptem ano. Jenže s jiným důrazem. A to podstatně jiným teda. Mě by právě zajímalo, jestli byste mohl
Ty rozdíly jsou v tom, že trošku bych to přirovnal, pardon teda, jo. Když Balzac reflektoval vlastní tvorbu, tak s přáteli, když hovořil, tak popuzeně říkal, že ty jeho postavy, které vytvořil, si začínají žít vlastním životem. Jak to? Teď on je přeci tvůrce, on je demiurg. No. A proti Kunstvolen mi přijde, že u Fossiona je posunut akcent na to, že formy si začínají žít vlastním životem. A vlastně to, jak je i v poststrukturalismu, v dekonstrukci, už Roland Barthes mluví o smrti autora, dílo opouští autora, jakmile ho dokončí. Forma také opouští autora a začne komunikovat s dalšími formami a ta jejich komunikace zpětně působí i na to umělecké chtění. Jo, že začíná, že do jisté míry omezuje, co ten tvůrce může vytvořit, ale úplně současně v tom je ten zajímavý paradox a Fossion si toho byl velmi dobře vědom, umožňuje ten postup ke svobodě. Jo. Právě tu, až skoro bych řekl, purifikaci té Kunstvolen. A to dvě myslím, Liga neuvažoval. Na to teda by mě vedlo k druhé otázce, protože přijde mi, že samozřejmě se soustředí na to zdůraznění té dynamiky procesu, ano. Ale zároveň přesně to, co jste zmínil, tak předpokládá nějaký existující ústřední bod kontinuity. Ten koncept zároveň předpokládá s tím, že existuje nějaká kontinuita. No, existuje kontinuita, ovšem ve formě pozadí pro vznikání nových forem. Je to, myslím, určitá analogie s Mukařovským v tom, že vstup uměleckého díla do toho artworldu, bychom řekli s Dantem, je umožněn díky narušení normy, té ruptury. Ale to narušení normy se postupně nebo rychle nebo plíživě stává nebo integruje zase do té normy, která vytváří pozadí. Proto, aby vůbec umění mohlo vznikat. Jo. Takže i v té přednášce zaznělo, že kontinuitu Fossion nepopírá, ale vznik vstup nové formy je vždycky narušením kontinuity. Ne, popírá, ale zmíněné, co by tím držákem kontinuity mohlo být, že držákem kontinuity, jak jste se nazval, tedy je mimo jiné paralelní vývoj jednotlivých vrstev a úrovní kultury. To je držák kontinuity. A když se takový příměr, když chcete odemknout složitější zámek, tak se jednotlivá stavítka musí dostat do zákrytu a pak tam můžete strčit klíč. A to bych použil tenhle příměr pro ten moment Fossionův, nebo pro tu Lotmanovou explozi. Když se na chvíli dostanou jednotlivé vrstvy a úrovně kultury do takové pozice, že je možné, aby mezi nimi vznikl akord. A
tehdy je ta exploze, tehdy je ta událost formy Fosionova. Takhle bych to ad hoc. A můžu se zeptat na cokoliv? Co takové, to bude cokoliv. Co takové ty, například to říkal Kohler a další, že vždycky musí zůstat třeba pojem krásy nebo možná nějaký kontinuit těch uměleckých tvarů, něco starého. Ano. A něco nového. Že? To je, a to proto jsem zmínil, to je velké téma dějin umění a nejen dějin umění tradice. Jo. Není náhodou, že Fosion chodil na to Bergsona s T.S. Eliotem. A připomeňme si jeho studii tradice a individuální talent. Eliotovu teď myslím, když jde o literaturu. A co v tom říká T.S. Eliot. Každé nové dílo mění dosavadní tradici, v jeho případě literatury jako uměleckého druhu. Tedy vlastně mluví o zpětné kauzalitě. Ale je to to, co říkali třeba existencialisté, že po Freudovi už nikdo nemůže recipovat Hamleta jako před psychoanalýzou, například. Jo? Takže ta tradice individuální talent zase ukazuje na tu stálost a změnu, které jsou simultánně přítomné. Jo? I s tím, že v obdobích stagnace, v období klidu, kdy můžeme říct, že se ten vývoj dánově zastaví, tak na to se zase obrátím té knize Proměn. Trošku jí mám v hlavě, protože ve filozofickém časopise vyjde nám studie s kolegyní Lomovou o knize Proměn a procesuální filozofii. No. Tak pro knihu Proměn není antipodem nebo opakem změny klid. Pro knihu Proměn je klid jenom jedna z podob změny. Co odporuje změně, je změna špatným směrem. Je to Proměn teda. No. A v případě Fosiona by to byla cesta forem do otroctví. Do otroctví. Například směrem k Sorele, že jo, když jsme u architektury. No, tak to byla cesta do otroctví. Aspoň z pohledu tedy znalosti architektury laikovi mně to tak připadá. No. Ale to by bylo pro Fosiona jako skoro konec umění. No. Tak jestli takhle.